V Městském muzeu v Kralupech nad Vltavou byla 18. září zahájena výstava věnovaná jubileu českého básníka Jaroslava Seiferta, nositele Nobelovy ceny za literaturu. Výstavu zahájil ředitel Městského muzea dr. Racek. Přivítal hosty vernisáži, kterým městský malíř Vladimír Komárek, starosta města magistr Pavel Rindt, oba místostarostové pan Kasekrt a Listí, dále pan Jiří Tomáš z nakladatelství Albatros, Miloš Hlavica, člen městských divadel pražských, a pan ředitel přivítal i ostatní přítomné. Zahájení vernisáže zpříjemnila barokní hudba Josefa Sebastiana Bacha v podání Lenky Rosemillerové a pana učitele Gomboše z základní umělecké školy. Ředitel muzea pohovořil o životě a díle básníka, o jeho vztahu ke Kralupům nad Vltavou, udělení Nobelovy ceny za literaturu, kterou získal Jaroslav Seifert v roce 1984. A opět zazněla hudba. Skladbu na housle zahrála Anetka Kučerová za doprovodu pana učitele Pajchla. Jiří Tomášek z nakladatelství Albatros prezentoval knihu Dílo Jaroslava Seiferta, která vyšla v minulých týdnech. Jsou v ní obsažena z 50% díla, která nebyla ještě nikdy publikována. Necenzurované rukopisy a materiály z pozůstalosti Jaroslava Seiferta z let 1928 až 1933. Pan Miloš Hlavica, člen městských divadel pražských, přednesl u této příležitosti 5 básní z právě vydané knihy. Že voda odtéká a plyne čas, že člověk počne umírat tím dnem, kdy poznal svět, jen zeptejte se belfortského lva, zda nevyměněčnost pískovce za jeden den, kdy do živého masa mohl by zatnout dráv a pít krev, až hrdzou uhasla by etola. Proč by měl člověk trpce počítat dny svého života, jak zvyká ve hroznu, že krása umírá na tváři světských žen, cylindr Baudelaire, že už se nenosí a je už dvě módy. Byl přece zrcadlem, v němž hoří dodnes lampy bulváru, pyšná Paříž. Jeho verše doplnila skladba Frederika Chopina Preludium v podání Petry Kučírkové, žákyně základní umělecké školy. Akademický malíř Vladimír Komárek vzpomínal na básní Seiferta, se kterým se dobře znal a velice si ho vážil. Prozradil také, že byl jeho největším učitelem a vzorem, přestože se každý věnoval jiné umělecké činnosti. Od dětství, že Seifert byl první tu vázanou řeč, kterou jsem poznal na jeho básní Prokalané ráno. A myslel jsem tenkrát, že každá básně je tak silná. Tak jsem se scháněl po básních a zjistil jsem, že to tak není. No pak jsem vyšel moc od profesorky Papouškové, s který kamarádil, a ona byla nára a říkala, že mě s Jarkem seznámí, až něco pořádného namaluju. No nic pořádného jsem nenamaloval, tak jsem se s ním seznámil až později. Největším učitelem mého malířství. To není blbost, to myslím velmi vážně, protože když čtete Seiferta, co mě nejvíc fascinuje, to, že vám píše normálně, píše český, ten nepotřebuje jako mraky třeba žonglérů, i když geniálních básníků, věty jsou jasné, ty slova jsou jasné. A víte, já jsem se vždycky snažil v těch svých obrázkách nezakamuflovat věc, být jasný jako ten Seifert. Tam ty slova jsou slova a snad právě ta genialita je v tom, že to není nijak jako za roh, přes ruku a tak nějak. Prostě uměl, dělal to velký a já jsem se tímhle stylem chtěl taky nějak přiblížit k té velikosti. Samozřejmě Seifert pro mě je něco tak nebeskýho, říká jako to nejvíc, co jako jsem ve svém životě jako mě zasáhlo. No a do dneška považuji za čest, že jsou fotografie, kde on nad svým ložem skutečně tuhle tu moji věc.
Takže Seifert bylo něco, první něco jako živící naroste, a kdyby dostal pytel z medaily, tak už to není ničem. Vernisáž byla spojena se křtem knihy Dílo Jaroslava Seiferta. Hlavním kmotrem knihy byl malíř Vladimír Komárek. Vydavatelství Albatros připravuje k vydání další svazky, které budou postupně obsahovat básníkovu bohatou tvorbu až do posledního období. Výstava prezentuje básníka Jaroslava Seiferta ve čtyřech základních rovinách. Nalezneme zde básnické sbírky, prozaická díla a překlady z průběhu let jeho bohaté tvorby. Na panelech je vyjádřen básníkův vztah ke Kralupům nad Vltavou a celému zdejšímu regionu. Jsou zde shromážděné básně a vzpomínky vydané v knihách, doplněné jako historické, tak i soudobé fotografie. Další zajímavou expozicí je dílo básníka Jaroslava Seiferta s ilustracemi i výtvarná díla s přímou vazbou na Seifertovy básně výtvarníků Vladimíra Komárka, Cyrila Boudy, Ludmily Jiřincové, Karla Svolinského a Jana Kristoforyho. Výstava obsahuje i soubor fotografií z rodinného alba, fotografie a portréty pořízené na sklonku života i z pohřbu Jaroslava Seiferta. Návštěvníci výstavy se mohou seznámit i s rodokmenem rodu Seifertů. Materiály použité na výstavě pochází z Městského muzea, některé byly zapůjčeny z památníků Národního písemnictví v Praze a v hojné míře přispěli soukromí sběratelé. Výstava věnovaná jubileu básníka Jaroslava Seiferta, nositele Nobelovy ceny za literaturu, bude přístupná veřejnosti až do 11. listopadu. Otevírací doba Městského muzea v Kralupech je v úterý až pátek od 9 do 12 hodin a od 13 do 16 hodin. A v neděli je pak otevřeno od 13 do 16 hodin.